Vidíš ty věže? Jsou tam stovky. Halo, kamarádi, ráno! Mám pocit, že ho někde znám. Je to jedno, jednoho nápadníka už má. No, na pěknou květinku si sedne každá včelička. Na první český výstup. Na republiku. Smrtokupantům! Kam vlastně rukuješ? Speciální výcvik. Waffen SS. Na stole máš dopis z pracovního úřadu. Budou tě hledat. Znám místo, kde mě nenajdou. Budou jít do skel. Nikomu nevěř. Jste se prý Josky úředně zřekl. Ale Hitler! Jurčice musí pomoct. A chceš, aby tě chytili? Už 2 roky máš sloužit v říši. Nebýt mě, tak máš dávno kulku v hlavě. Válku máte stejně prohranou. Střílel si po mně, ale byli jsme kamarádi. Pokud mě odprosíš, nechám vás jít. Proboha, udělej to.